Dobrý večer, dámy a pánové, opět vás vítám u mého dalšího videa, jo. Tady vidíte hromadu dřeva, jo. Když se podíváte, tak jsem si nedávno objednal dřevo, jo. Ne, že bych se tím po každý chlubil, jo. Možná někteří si říkáte, no jo, vy to ukazoval v minulém videu, co nám furt to cpé tam, jo. Ale říkám to proto, že zrovna jsem skončil s prací, jo, že jsem právě z téhle hromady nařezal několik těch kůlů. Vidíte, tady jsou silnější kůly, jo, slabší kůly, tohle. Tadyhle mám ještě nedořezáno, protože mi došel zrovna benzín, jo, takže dneska už to nechám být, zítra budu pokračovat. Tady vidíte piliny, důkaz, jo, že jsem opravdu řezal. Tak a teď se zaměříme na moje hlavní téma, jo. Jsem samozřejmě nechtěl mluvit o dřevu, jo. To jenom abyste věděli, že jsem zrovna pracoval tady na zahradě, řezal jsem. Ale chtěl bych říct jedno takový téma, bych chtěl otevřít, že nesnáším pomluvy všeobecně, jo. I když se třeba někdo s někým pohádá, jo, no tak to není důvod, aby šel a toho člověka pomlouval, jo, takže to k smrti nenávidím, jo, když někdo někoho pomluvá, o někom si vymýšlí věci, co nejsou pravda, jo. To přímo nenávidím takového člověka. Když už, jo, se někdo s někým pohádá, jo, když budu mluvit za sebe, třeba já, když se s někým pohádám, jo, no tak třeba s tím člověkem se nebudu bavit, jo, tak ho nebudu zdravit třeba, jo, tohle, ale rozhodně to není důvod k tomu, abych ho pomlouval, jo, takže takový lidi nesnáším. A ty, co nikoho pomlouvají, tak jsou samozřejmě hloupí, jo. Něco jiného je, když se o někom druhým třeba baví s člověkem někdo a o tom druhém člověku, jo, říká pravdu, jo, třeba, tak to samozřejmě nejsou pomluvy, to je pravda, jo, tohle. Ale když se řekne slovo pomluva, no tak to je, když si někdo o někom vymýšlí věci, které nejsou pravda, jo, nebo to nemá ověřený, jo, tohle. A vymýšlí si, tak tomu se říká pomluvy, jo, ale to jistě víte, to vás nechci nějak poučovat, nebo nebudu vás poučovat. Jenom chci prostě poukázat na to, že nesnáším člověka, který někoho pomlouvá, jo. I když k tomu má důvod, jo, bezdůvodně už vůbec ne, ale i když k tomu má důvod, že se třeba pohádali nebo nepohodli se, no tak to není důvod, aby ho někdo pomlouval, jo. Takže jak jsem říkal, ty, co někoho pomlouvají, tak jsou hloupí. Ale ještě víc mě fascinuje, to mě opravdu, to mě drásá, nebo štve mě to, nebo já bych to řekl, že ten člověk, jo, který věří těm pomluvám, no tak je ještě stokrát blbější, než ten, co sám pomluvá, protože ten, co věří těm pomluvám, jo, co tomu uvěří, no tak ten musí být ještě tisíckrát blbější, protože když už, jak se říká, jo, důvěřuj, ale prověřuj, to znamená, že třeba si může toho člověka vyslechnout, jo, co tamhle, teď plácnu jen tak, co tamhle o Tondovi třeba povídá nějaká paní, jo, tak si tu paní může vyslechnout, no ale nemusí tomu věřit, jo, tak samozřejmě se o tom přesvědčím sám, jestli opravdu takové je, jo, jestli se ty pomluvy zakládají na pravdě, no a když se přesvědčím, tak pak teprve řeknu, jo, tak ta paní měla pravdu, no, co mi o něm povídala. Ale když naopak zjistím pravý opak, no tak naopak řeknu, jo, tak to paní si pěkně vymýšlí, to příště jí něco řeknu. Tak abych vás dlouho nezatěžoval, tak bych chtěl jenom poukázat na to, že nesnáším člověka, který někoho pomluvá. A už vůbec nesnáším člověka, který těm pomluvám věří, jo, protože to jsou u mě hloupí lidi, jo, když to řeknu slušně, no, takže sám jsem zažil, jo, většinou je to na vesnici, že když se někdo přistěhuje novej a ten člověk nebo ty lidi v té vesnici o tom novém člověku nic nevědí, jo, tak si vymyslej o těch lidech něco, jo, a to se nám právě stalo s tátou, jo, jsme se přistěhovali na vesnici a ty lidi nás tam pomlouvali o tohle a nejhorší bylo, že ty ostatní lidi tomu věřili, jo, no, tak takový lidi jsou u mě
Hloupý, no, když to řeknu slušně, jo. Samozřejmě nechci být sprostej, nechci nikoho urážet, ale já mluvím jenom slušně, můj kanál je o slušných věcech a slušný, jo. Takže chci mluvit slušně. Tak jenom tohle jsem vám prostě chtěl říct, no, že nesnáším člověka, který pomlouvá, a už vůbec nesnáším toho, co těm pomlouvám věří. Tak to by bylo asi tak všechno, ať vás dlouho netrápím zase, jo, tímhle. A budu se těšit u příštího videa. Naschledanou.